Bělinka a růženka Byla jednou jedna chaloupka a před ní rostly dva růžové keře. První měl bílé květy, druhý červené. V chaloupce bydlila chudá vdova s dvěma ceruškami. První cerušce říkávala Ty jsi moje bílá růžička, moje bělinka. Na druhou cerušku volávala: Pojď sem, moje růžičko červená, moje růženko! Bělinka byla bílá a růženka měla červené tváře. Bělinka sedala doma u matky a pomáhala jí nebo si tiše hrála. Růženka poskakovala raději po lukách a zpívala tak hlasitě, že i ozvěna v lese začala zpívat její písničky. Často vzala růženka bělinku za ruku a šli spolu na jahody. V lese žilo plno zvířat, ale žádné dětem neublížilo. Divocí králíci se dali od nich krmit, srnky se pásly vedle nich, lišky se před nimi vyhřívaly na sluníčku a ptáci k ním slétali. Když se Bělinka s růženkou v lese opozdili a snesla se noc, položili se vedle sebe na hebký mech a spali až do bílého rána a matka věděla, že se jim nic zlého nepřihodí a neměla starost. V létě trhala růženka květiny a nosila je do chaloupky a celá chaloupka vonila jako rozkvetlá louka. V každé kytici byla jedna červená růže za růženku a bílá růže za bělinku. V zimě rozdělávala z rána bělinka oheň a růženka leštila mosazný kotlík, dokud se neleskly jako zlatý. Potom jej společně zavěsili na ohniště. Když bělinka zametala sníh před dveřmi, růženka zametala pod okny a když matka šila, navlékala jí nit jednou bělinka a jednou růženka. V zimě honil vítr okolo chalupy sněhové vločky a matka říkávala, jdi bělinko, zastrč závoru. Bělinka zastrčila závoru a vítr nemohl do světnice. Potom říkávala matka. Růženko, rozsvít lampu, už se šeří. Růženka rozsvítila lampu, matka si nasadila brýle a četla z veliké knihy. Děvčátka se posadila k matce, poslouchala a předla. U nohou jim ležela ovečka a zdálo se, že také poslouchá. A za nimi na bedílku dřímala bílá holubička a schovávala hlavu pod křídlo. Seděli pěkně v teple a měli radost, že jsou pohromadě a pod střechou za takového nečasu. Tu zaklepal někdo na dveře. Matka řekla: Rychle, Růženko, otevři, jistě hledá nějaký pocestný nocleh. Růženka pospíšila a odšoupla závoru. Ale místo pocestného sunul do dveří tlustou, černou, střapatou hlavu medvěd. Růženka vykřikla, uskočila, ovečka zabečela, hlubička vyletěla ke stropu a Bělinka se schovala za matčinu postel. Medvěd promluvil lidským hlasem. Nebojte se, nic vám neudělám. Jsem jen promrzlý a chtěl bych se u vás trochu ohřát. Ubohý medvěde, řekla matka, polož se u ohně, ale dej pozor, aby si nepřipálil kožich. A zavolala: Bělinko, růženko, pojďte ven, medvěd vám nic neudělá, není zlý se děvčátka k medvědovi přiblížila, i ovečka se přestala bát a holubička se zas posadila na bydýlko. Medvěd prosil, děti, prosím vás, vyklepejte mi sníh z kožichů. Bělinka a růženka přinesly koště a vymetli medvědovi z kožichu sníh. Medvěd se natáhl u ohně, Spokojeně bručel a bylo mu dobře. Netrvalo dlouho a děvčátka se s medvědem zpřátelila. Cuchala nemotorovi kožich, sedala u něho, nebo ho škádlila proutkem a smála se, když medvěd zabručel. Medvěd si všechno dal rád líbit, jen když děvčátka příliš dováděla, zavolal. Jen mě nechte naživu, děti, pomaloučku, zlehinka. Pozor, proutek píchá. Pozor, nebo bělinka přijde o ženicha. Když byl čas jít spát, řekla matka medvědovi. Jen se tu pěkně v teple prospy, venku je stejně zima a ošklivé počasí. Když se rozednívalo, pustili děti medvěda ven a medvěd běžel závějemi do lesa. Od toho dne přicházel medvěd každého večera, lehal u krbu a děti s ním dováděli. Uvykli na něho a nezastrkovali závoru dřív, dokud nepřišel. Když se na jaře všechno venku zazelenalo, povídá medvěd jednoho rána bělince. Teď musím pryč a celé léto se neuvidíme. A kam pak půjdeš, milí hunáči? Zeptala se Bělenka. Do lesa hlídat své poklady před zlými trpaslíky. Zimně je země umrzlá, trpaslíci musí zůstat pod zemí a nemohou se dostat nahoru. Ale teď se země ohřála a roztála a trpaslíci vylézají ven a hledají, kde by co vzali. Co se jim jednou dostane do rukou, to už tak lehko denní světlo neuvidí. Bělinka byla smutná, že se musí rozloučit. Otevřela mu a jak se medvěd tlačil z chaloupky ven, zůstal vyset ve dveřích na skobě a vytrhl si kus kožichu. Bělince se zdálo, jako by pod kůží problesklo zlato. Medvěd se rozběhl a za chvilku zmizel mezi stromy. Za nějaký čas šli děti do lesa sbírat roští. U velikého poraženého stromu v trávě poskakovalo něco sem a tam a ani bělinka, ani růženka nemohli poznat, co v trávě poskakuje. Když přišli blíž, spatřili trpaslíka, s vrázčitými tvářemi a dlouhým předlouhým bílým vousem. Konec vousů se mu zachytil ve škvíře stromu. Trpaslík skákal jako pejsek na šňůře a nevěděl, jak by si pomohl. Vyvalil červené ohnivé oči na děvčátka a křikl. Co tu stojíte? Proč mi nepomáháte? Pohněte se! Co pak si dělal, mužičku? zeptala se růženka. Hloupá zvědavá huso, odpověděl trpaslík. Chtěl jsem roštípat strom, abych si zatopil pod hrncem. Když topím velkými kusy dřeva, hned si jídlo spálím. Vždyť jeho troška, my tolik jídla nespolikáme jako vy, nenasitové. Už jsem zarazil do stromu klínek a bylo by se mi to podařilo. Ale dřevo bylo hladké, Klínek vyskočil a já mám pěkné nadělení. Nemohu vytáhnout své krásné bílé vousy a nemohu odtud. Snad se mi nechcete posmívat, vy jedny. Fuj, jste tak ošklivé. Děti se namáhali, ale nemohli vousy vytáhnout. Doběhnu pro lidi, řekla růženka. Zbláznili jste se, vrčel trpaslík. Volat lidi, vy dvě mi stačíte víc než dost. Nenapadá vás nic jiného? Jen počkej, řekla Bělinka. Já už si poradím. Vytáhla z kapsy nůžky a odstřihla trpaslíkovi konec vousů. Jakmile byl trpaslík na svobodě, popadl pytel, který ležel mezi kořeny stromu a byl plný zlata. Zvedl jej na ramena a zahuboval. Nezvedenci! ustřinou mi kosvousu, na který jsem tak pyšný. Ať se vám čert za to odmění. Odešel, ani se na děti nepodíval. Začas šla Bělinka s růženkou chytat ryby. Když přišli k potoku, uviděli, jak něco skáče k vodě, jako velká luční kobylka. Rozběhli se tam, a poznali trpaslíka. Kam skáčeš? zeptala se růženka. Chceš do vody? Nejsem blázen, křičel trpaslík. Co pak nevidíte, že mě ta zpropadená ryba chce stáhnout do potoka? Trpaslík seděl na břehu s udicí a chytal ryby. Zapletl si vousy do šňůry a když se mu chytila velká ryba, Neměl dost síly, aby ji vytáhl. Ryba ve vodě rejdila sem a tam a táhla trpaslíka k sobě. Trpaslík se chytal trávy, ale mnoho nepomáhalo. Děvčátka přišla právě včas. Zachytila trpaslíka a zkoušela rozplést mu vousy. Marně. Vousy a šňůra se zapletly příliš pevně. Nezbývalo nic jiného než vytáhnout nůžky a vousy přistřihnout. Sotva trpaslík uviděl, co provedli, rozkřikl se na ně. Co je to za způsoby, hyzdit mi obličej? Né, na tom, že jste mi už jednou vousy přistřihli. Teď mi ustřihnete ještě ten nejhezčí kus. Jak se mám takhle ukázat před ostatními trpaslíky, aby vás koza trkla? Zvedl pytel plný perel, který ležel v rákosí a zmizel mezi kameny. Zanedlouho poslala matka obě děvčátka do města koupit nitě, jehly, stužky a tkalouny. Růženka a Bělinka se vzali za ruce a běželi nakupovat. Jak utíkali přes paseku, uviděli velikého orla, kroužil a kroužil a spouštěl se stále níž a níž, až se snesl ke kameni uprostřed paseky. Děvčátka uslyšela hrozné bědování a nářek. Rozběhla se ke kameni a podívejme. Orel držel trpaslíka v drápech a chtěl ho odnést. Děti chytili starého známého a tak dlouho se s Orlem tahali, až kořist pustil. Jakmile se trpaslík vzpamatoval z úleku, začal ječet. Nemůžete se mnou zacházet jemněji? Podívejte se, jak jste mi roztrhli kabátek. Teď je samá díra. Ach vy nešikovné holky. Hodil si na rameno pytel s drahokami a zmizel v díře pod kamenem. Děvčátka si z jeho hubování nic nedělala. Šla dál svou cestou a zařídila ve městě, co měla zařídit. Když se vracela domů, šla zase přes paseku a překvapila trpaslíka, který si na čistě umeteném místečku vysypal drahokami z pytle. Nepomyslel, že by tak pozdě ještě někdo tudy šel. Večerní slunce se opíralo do zářivých kamenů, že se blištěly a nádherně svítily všemi barvami. Udivené děti se zastavily a dívali se. Co tu stojíte? Tady se nic nedává! křičel trpaslík a zrudl zlostí. Chtěl hubovat dál, ale tu se ozvalo zabručení a z lesa sem pospíchal velký černý medvěd. Trpaslík se lekl a rozběhl se ke své díře. Medvěd však byl rychlejší. Trpaslík se dal do křiku. Milý medvěde, nic mi nedělejte. Dám vám všechny poklady, podívejte si na ty krásné drahokamy. Nechte mě naživu, co na mě budete mít, jsem malý a hubený. Ani mě neucítíte mezi zuby. Za to tady ty ošklivé holky. To by bylo něco pro vás. Medvěd se nestaral o to, co trpaslík říká. Uhodil ho packou a trpaslík se už ani nepohnul. Děvčátka se dala na útěk, ale medvěd za nimi volal: Bělinko a Růženko, nebojte se, počkejte, půjdu s vámi. Poznali jeho hlas a zastavili se. A když k ním medvěd doběhl, Spadla z něho medvědí kůže a před nimi stál krásný mladý muž ve zlatých šatech. Jsem královský syn, řekl. Zlý trpaslík mi ukradl poklady a zaklel mě. Dokud byl naživu, musel jsem běhat po lese jako divoký medvěd. Teď je mrtvý a jeho kouzlo pominulo. Princ odvedl růženku a bělinku na kraj paseky, kde čekal kočár a chtěl je odvést do svého království. Sami nemůžeme odjet, povídala bělinka. Musíme se zastavit pro maminku, řekla růženka. Princ mávl na kočího a kočár se rozděl k chaloupce. Maminko, volali Bělinka s růženkou. Jedem si pro vás. Budete s námi bydlet na zámku. Maminka se divila, divila a povídala. Ale nejdříve vyřípnu růžové keře. Vezmeme je sebou. A když dojeli ve zdraví do princova království, oženil se princ s bělinkou a růženka si vzala jeho bratra. Matka jim zasadila růžové keře pod okny. Pod bělinčiným oknem kvetly bílé růže, pod růženčiným červené.